V letech 1932 až 1933 zemřeli na Ukrajině miliony lidí. Zrekvírovali to málo, co lidé měli. Všechno jim sebrali. Hladomor na Ukrajině. Její ekonomický a lidský potenciál se rovnal potenciálu všech ostatních národních republik dohromady. Byl vyvolán a řízen. Máme všechny prvky, které dokazují, že si toho byli vůdci očividně vědomi. Z nejvyšších míst. Tyto dokumenty jsou označeny jako přísně tajné. Stalin stělesňoval chorobnou touhu po absolutní moci. Holodomor, zapomenutá genocida. V pondělí ve 21.40 na CS History.